And that was here, you can see it. It was a boring. To byl hrozný úsek, to byla prostě jenom, to bylo hltácí. No, nevím, jestli je státní, ale byla to tak dvojka. Jezdili tam auta a bylo to opravdu jenom hltání kilometrů, nic tam nebylo. To bylo totálně prostě nezajímavé. Jo, jazdil jsem to, ale asi 4 roky dozadu. So this part, tahle část byla hrozně nudná, teda to bylo. Opravdu tam jsme jeli 27, hltali jsme kilometry jenom, aby jsme to dojeli. The alternative would be here. Tahle možnost by byla lepší, protože to určitě nebude tak frekventovaná komunikace. Bude to skoro.